Čau, já vás zdravím u dnešního videa. Máme tu pár líků od Rockstar Games, pár mých teorií, takže pokud se to video bude líbit, tak nezapomeňte dát like, odběr, dílet a dorazit na můj Discord, který najdete v popisku a my jdeme na video. Jako první věc a jako hodně důležitý lík tu máme, že GTA 6 nebude na staré konzole. A cočka mám na mysli, GTA 6 nebude na PS4 a Xbox. A proč by neměli být? Protože, hele, upřímně GTA 5 na PS4 to už ani poslední dobu už nezvládá, ok, jak je tam prostě strašně moc updateů, aut, kasín a takový hovadin, tak to GTA 5 na PlayStation 4 začalo strašně sekat, propadáváme se, jsou tam zalagovaní textury a tak dále, a GTA 6 bude strašně náročná hra, takže GTA 6 neočekávajte na PS4 nebo je prostě na odgeny a kupte si nebo si postavte počítač, pokud si chcete tu GTA 6 zahrát. Jako další věc tu máme, že kdy vyjde GTA 6 online. Chtěl bych vám jenom jako oznámit, že hned jak vyjde GTA 6, tak určitě neočekávajte GTA 6 online. Online bych čekal ještě tak měsíc, dva po samotném vydání hry, protože hele, upřímně GTA 6 až vyjde, tak hlavně ty Rockstar Games budou chtít, že jo, aby jsme si zahrali ten single a budou furt pracovat na tom onlineu. Potom po nějakých leaků, updateů, tak sezóny. Servery by měly být zase po 32 hráčů, měli byste se normálně připojit, ale prej bohužel zase nebude close platform, takže pokud máte kamaráda na počítači a vy jste na PSku, tak máte smůlu, kluci. Jako třetí věc tu máme, že GTA 6 nebude hned na počítači, ok? Podle mě GTA 6, a taky nám naskakují líky na Twitteru, Instagramu a tak dále, tak GTA 6 nejprve vyjde na konzoli, neboli PS5 a Xbox, s tím, že po roce by měl být GTA 6 i na počítači, takže hele, konzoli s tím máme docela výhodu v tady tom. A jako poslední věc tu máme, dámy a pánové, jestli vůbec bude furt GTA 5 online, až vyjde GTA 6 a aby řekl pravdu, podle mě GTA 6 a GTA 5 online furt budou, protože hele, až vyjde to GTA 6, tak ještě nebude ani online v GTA 6 a tak dále, takže bych ani se nedivil, kdyby GTA 5 online funguje ještě tak rok, dva, tři, protože hele, jako upřímně, kolik Rockstar Game viděl jen skrz ten online, skrz prostě paysafe karty, shard karty a tak dále. Podle mě GTA 5 online bude tak ještě 2-3 roky minimálně online a prostě aktivní, když bude ta GTA 6, protože hele, jsou to přínosy a pokud budou chtít upgradeovat furt jako své hry, jako GTA 6 online a tak dále, tak určitě to GTA 5 online nechají. A já budu aj rád. A tohle je konec videa, pokud ti tady to video líbilo a chtěl bys více líků a spekulací, tak nezapomeň dát palec nahoru, odběr a sdílnout kamarádům. Já budu mega rád a dá mi to motivaci natáčet takový videa. Zatím si mějte a čauky.